No, dobrý. Máš kapou? No. Pojďte tady, dá se, mějte si páni. Dobrý den. Dobrý den. My jsme ze společnosti. Jaký společnosti? Vlastně jsem se vás přišla zeptat, jakou hygienu používáte? Tak já používám mejdlo, bo já nic nemám. Já nemám žádný parfémy, žádný základ, nemám nic. Však všechno mi ukradli, podívejte se, jak já žiju. To už není normální tohleto. Na nájem nemám, vůbec nic, prosím vás, nic nemám. Tady jsem si to, koukejte, udělala, prosím vás, nic. Tady si sedněte, odaratu temáry. A vlastně jsem se ještě přišla zeptat, jestli máte nějakou třeba Co? známou. Jakou známou? Já nemám Jestli máte nic. nějakou třeba kamarádku, která něco používá od nějakou značky, třeba Oriflame, nebo Dove, nebo Avon. Já Avoní nepoužívám nic, já jsem normálně od přírody, prosím vás, tady byl mě, prosím vás, já jsem Kdo tady vás šla, prosím vás, tady si zaklepal okabala, prosím vás, tady si spadla také na pěstí, prosím vás, já jsem opadla, prosím vás, to není normální, prosím vás, furt mi mlátí do okna, prosím vás, není dobrý, prosím vás. A proč bydlíte takhle v přízemí? Protože jsem přišla, prosím vás, tady do Čech, prosím vás, já jsem bydlela na Slovensku, Bojarově, prosím vás, no, tam byl Miriky, Čamalo, prosím vás, nevím, proč jsem šla sem. A znáte taky ze Slovenska je Šulika, sestra je to Šulika, Odomej. To moje teta, co děláš? Žila s mým středu Jardou, ne? Tak Šulika, Daša, Jarda, Ilonka, Šitky, ne? No. Aha. A takže vy nepoužíváte vůbec nic na Nic, sebe, jenom používáte nic. jar. Já používám jar, prašek na praní Torex, ve slevě to bylo, prosím vás. A nechtěla by se třeba, máme fakt báječní ceny, jeden sprchový gel, jeden šampon na vlasy a ještě k tomu parfém, jenom za pouhý 200 korun. Prosím vás, vy jste v televizi, prosím vás, já už nemůžu, prosím vás, jenom ovoce, zelenina, dobře, jenom prosím vás.